Ahoj, opět vás vítám u jednoho krátkého videa. V tomhle videu vám představím, co znamená detailové mytí, co k tomu je potřeba a jaká je výsledná péče a v podstatě jaká je u nás cena. A nejdřív vám představím, co v tom všechno je. Základem detailového mytí je perfektní příprava toho vozu. Ať už je to napínění pH neutrálním čističem, který nám pomůže uvolnit nečistoty, nesundává vosky, ale pomáhá nám uvolnit třeba hmyz. Takže to je čistič před mytí. Následuje nějaký plach vodou, nebo se do toho může začít rovnou umývat. Umýváme takovou krásnou ovčí rukavicí, je to z toho důvodu, aby jsme neeliminovali poškrábání toho laku. Kvalitní šampon je základ. Takže to je to, co se týče mytí. A pak přichází fáze sušení. Samotné to sušení, ještě jsme u toho mytí, tak vám představím samozřejmě kola. Na kola to nejde bez nějakých kvalitních kartáčků, kterými se dostaneme. Kvalitní kartáček na pneumatiky a když jdeme do vnitřku kola, protože detailový mytí není jenom u povrchu toho kola, ale i pěkně do té hloubky. Takže to jsou kartáčky. Samozřejmě jsou dva gebelíky, v jednom je čistá voda čistě a v druhém je voda se saponátem. Funguje to tím způsobem, že vždycky naberu tu vodu se saponátem, umyji, až umyji jeden blok, třeba jednu střechu, půjdu, vyždímám v té čisté vodě bez toho saponátu, kde mám takovou mřížku, která mě vlastně brání tomu, aby ta nečistota, nebo aby když tam půjdu to vyprat, tak jsem nabíral ty kamínky do té rukavice. Takže to všechno se směřuje k tomu, aby to detailové mytí nebylo jenom o výsledku práce, ale bylo celkové o zachování vzhledu toho vozu. Takže dva kbelíky, výborný šampon, toto je pH neutrální, následuje potom forma sušení. Sušení je řešený formou toho buď, jsou dvě možnosti konzervace toho laku, krátkodobá, ale k tomu detailovému mytí to patří. Buď je tady forma nějakého rychlého ošetření, který zabrání nebo nám pomáhá jednak to sušit to automobil a druhý faktor, co to je, tak to chrání a prodlužuje životnost samotného vosku, pokud tam nějaký tuhý vosk byl. Takže to se dává třeba na mokrou část, anebo se automobil usuší, k tomu nám slouží tady po téhle straně nějaký autofén, to je jedno, toto je zhruba na listí, ale ono to stejně pomůže nám hodně. Dosušíme prostory karoserie nějakým sušícím ručníkem, ten máme tady třeba. Mám jich víc nachystaných, aby náhodou, když by byl větší fofr, můžeme na to lítnout dva. Potom další ručník, jiný na nástupní prostory. Pokud tento použijím na nástupní prostory, tak věřte tomu, že se můžete snažit sebe víc a stejně tam budete mít nečistoty. Takže proto já doporučuji mít prostě jiný. Máme oddělený barevně jiný nástupní prostory a vím, že tento nepoužívá nic jiného. Umiju nástupní prostory, jdu došudlit kola. Tak, buď ten automobil ještě při tom sušení, vezmu tímhle způsobem, anebo automobil vysuším a závěrem vezmu nějakým detailerem, který zvýrazní lesk toho vozu, prodlouží životnost toho vosku a v podstatě to vypadá velice hezky a je tam ten rozdíl vidět. Na závěr ošetření pneumatik, jakékoliv přípravy jich hodně, toto je jeden z těch lepších přípravků, který na těch pneumatikách to vydrží opravdu dlouhou dobu, má to krásný odvod vody a máme to ověřené, že k detailovému mytí používáme tady ten přípravek anebo tomu podobný. Tak. K vybavení. Celkové vybavení, co zde vidíte, jeden ručník, sušící ručník na nástupní prostory, nějaký fukárek, nějaký kartáček, belík, rukavice, rozprašovač a nějaký tady ty hlouposti, maličkosti bez samotné kosmetiky, tak jsme někde mezi 8-9 tisícema, záleží, jak se vám podaří nakoupit v jakékoliv akci. Přípravky, to jsou ceny, toto stojí třeba 500 korun, toto stojí asi 800 korun, tento přípravek stojí asi dalších 500 korun, 400-500 korun. Mluvím o tom z toho důvodu, z jednoho důvodu. Pojďme si říct, co očekáváte od toho auta, jaký má být výsledek a co my k tomu potřebujeme. Víceméně, co vy k tomu potřebujete. Nebo víceméně to, co vy od nás můžete získat pro vaše auto. My máme tady takhle nějaké vybavení. Neříkám, že je nejlepší, ale říkám, že to je to, aby jsme tomu autu vašemu dali co nejlepší péči. Potom se nemůžeme bavit o tom, že cena by měla být po 1000 korun. Už jenom toto, když sečtu a vezmeme práci jednoho, dvou lidí a vezmeme hodinu a půl práce až dvě hodiny, záleží na velikosti, náročnosti a tak dále, tak potom ta cena je úplně jde jinde. A když to pochopíme,
my pochopíme a budeme si vážit vlastní práce a vaší iniciativy, tak potom vám daleko snazší předáme to, že ta cena bude od 1200-1500 korun nahoru. Ale vy budete spokojeni, protože získáte opravdu fantastický umytý automobil, ošetřený automobil s nejlepší péčí a současně s nejlepšími produkty. Takže ta volba je jenom čistě na vás. My vás do ničeho netlačíme. Jenom ta volba tady je a pokud máte automobil, který máte rádi a záleží vám na něm, tak je to asi jedna z těch cest, kterou bych si vydával i já. Tak, aby mě ten automobil dlouhodobu sloužil, aby mě dělal radost, aby jsem viděl, že opravdu cokoliv na ten automobil vezmu z jakékoliv strany tady, tak je to nejlepší. A proč si spokojovat s nějakým průměrem? Chtějme to nejlepší. Aspoň moje volba teda. Já vám děkuji za tu pozornost, představení toho, jak vypadá detailové mytí u nás. A budu se těšit na to, že nás navštívíte, anebo že mě pošlete nějaký dotazy, čmelák. A já vám na ně velice rád odpovím. A nebo vás tomu mytí naučím vás sám. Já vám ty produkty klidně rád prodám. Ukážu vám, kde se dají pořídit. Proškolím vás, umývejte si to klidně sami. Ale nespoléhejte se s průměrem. Život je na to krátký. Mějte se hezky a zatím čau.